V následujícím volebním období bude ve funkci starosty města pokračovat Jan Tecl. Rozhodlo o tom zastupitelstvo na ustavujícím zasedání v pondělí 3. listopadu. Ve vedení města usednou také zástupci KDU-ČSL, ČSSD a TOP 09. V radě města budou také zastoupení Broďáci a uskupení Společně za Brod. Ve čtvrtek se v brodském KD Ostrov konal již po čtvrté veletrh zdraví a sociálních služeb. Zúčastnilo se téměř 50 vystavovatelů, kteří předváděli kompenzační pomůcky pro postižené občany. I v Havlíčkově Brodě si zástupci města připomněli vznik samostatného Československa. V úterý 28. října položili květiny u pomníku TG Masaryka ve Štáflově ulici. 10. tematický večer proběhl v Krajské knihovně Vysočiny v pátek 31. října. Tentokrát s názvem Večer s knihovnou a hradem Lipnicí. Nechyběla přednáška lipnického kastelána a dobové občerstvení. Přehlídka středních škol proběhla v úterý 4. listopadu v KD Ostrov. Školáci měli možnost získat bližší informace o středních školách a učilištích v regionu. Zápas prvního týmu tabulky Třebíče s posledními rebely dopadl v Kotlině dle očekávání a z vysoké porážky 5-2 se radovali hosté. Domácí tak opět prodloužili série proher po poslední porážce v Jihlavě. Naopak se daří brodským fotbalistům. Na trávníku 10. Blanska přidali do sbírky další 3 body. Jednoznačný průběh zápasu skončil výhrou hostí 0-4 a díky ní drží Slovan druhé místo v tabulce. Dobrý den, milí diváci. U nově vybudovaného parkovacího domu v Husově ulici jste mohli zaznamenat i výsadbu nové zeleně. 9 lip, které svými kořeny bránily výstavbě chodníků, bylo ve špatném zdravotním stavu. Nově vysázené kultivary budou zastříhávány tak, aby nezasahovaly nad chodníky a ani nad plochu parkovacího domu. Sázejí se stromy, které nahradily ty původní, je to kultivár lípy kordáty, jenom v tom dvourozměrném vlastně provedení. Měl by to být tvar stromu, který nebude mít klasickou kulovitou korunu, ale jenom vlastně plošnou korunu, která se postupně spojí se sousedními stromy. Tím by měla být vlastně výstavba dokončená. Nyní probíhá ještě zkušební provoz, který v měsíci listopadu bude vyhodnocen a předpokládám, že bude požádáno o vydání kolaudačního souhlasu na tuto stavbu. V rámci zkušebního provozu radnice důsledně monitoruje obsazenost parkovacích stání. Musím říct, že nás mile překvapil zájem o parkování. Můžeme říct, že parkoviště optimálně využíváno. V současné době nahoře je 38 parkovacích stání, které zatím vykazují oprávněnost vlastně té výstavby a myslím si, že konec dobrý, všechno dobré, že se dílo podařilo a že i po osazení stromů myslím, že i veřejnost trošku změní původní náhled na tuto stavbu nebo na přípravu této stavby. Další větší parkovací plocha by v budoucnu mohla vzniknout na místě provizorního parkoviště u kulturního domu Ostrov. Samozřejmě se nabízí úvahy o tom, zdali další parkovací objekty v Havlíčkově Brodě nevybudovat, ale musím říct, že se jedná o velmi investičně náročné stavby, takže je potřeba všechno pečlivě zvážit. Na Žižkově ulici u kulturního domu Ostrov je příhodné místo, kde možná jednou vznikne také parkovací objekt. I tyto úvahy se nějakým způsobem přemítají a hodnotí, ale v tuto chvíli můžu říct, že v nejbližších měsících nebo letech bude spíš vybudováno jenom přízemní parkovací prostranství s tím, že někdy by tato stavba tam možná i také mohla vzniknout. A pokud ne tam, tak možná někde jinde. Tím, jak je nedostatek parkování v Havlíčkově Brodě, tak určitě i tak, jak v jiných městech se bude uvažovat o více podlažních stání zcela určitě dříve nebo později. Parkoviště, které nebude v centru města, ale veřejnost ho jistě uvítá, by v následujícím období mělo vzniknout u opravené obřadní síně nového hřbitova. Počínaje listopadem je Havlíčkův Brod bez komplikací průjezdní. V tomto období skončila většina klíčových uzavírek ve městě. Provoz se vrátil do ulice Žižkova, kterou opravoval kraj Vysočina, i na komunikaci Lidická, kde práce provádělo ředitelství silnic a dálnic České republiky. Na ulici Žižkova i Lidická město Havlíčkův Brod doplňovalo opravu komunikací novými chodníky, které je nutné v obou případech dodělat.
Na Žižkově budou pěší využívat opravené úseky chodníků postupně. Dle smlouvy o dílo ještě probíhá výstavba a oprava chodníků, která má být dokončena do konce měsíce listopadu. Snažíme se úseky, které jsou hotové, dávat již do provozu, ale jak říkám, celá stavba prozatím není dokončena, proto žádáme občany ještě o strpení, a aby s námi měli trpělivost, a slibujeme, že do zimního období stavba bude dokončena. Na komunikaci Lidická zatím práce investora nedovolili s opravou chodníků začít. Pokud je město nebude moci letos dodělat, budou uvedeny do takového stavu, aby je chodci mohli přes zimu bez problémů využívat. Od pondělí 3. listopadu se do běžného režimu vrátila i městská hromadná doprava, kterou při uzavírce Žižkovy ulice doplňovala linka číslo 10. Autobusy znovu jezdí podle jízdních řádů platných od prosince loňského roku. Nově zvolení zastupitelé našeho města v pondělí 3. listopadu na ustavujícím jednání svým hlasováním rozhodli o tom, že i následující volební období bude post starosty města zastávat zástupce ODS Jan Tecl. Místo starosty města byli zvoleni Čeněk Júzl z KDU-ČSL, Ivana Mojžišková za ČSSD a Libor Honzárek za TOP 09. Na začátku jednání všech 25 nových zákonodárců města složilo slib, při kterém se zavázali kromě jiného ke svědomitému vykonávání své funkce v zájmu města i občanů. Totiž málo kdo ví, že kdyby ten slib nesložili, a tedy neslíbili, tak by o ten mandát přišli. Oni ho sice získají volbou, to znamená zvolí je lidé, nevolí je už zastupitelstvo, nic dalšího, ale mohli by o něj přijít tím, kdyby odmítli ten slib složit, anebo kdyby jej složili s výhradou. Zastupitelé svým hlasováním posléze rozhodli o tom, že volba starosty, 3 místostarostů i členů rady města proběhne na základě tajného hlasování. Jako první vstoupil do dalšího volebního období Jan Tecl, kterého do čela města poslalo svými hlasy 16 členů zastupitelstva. A jaké byly jeho pocity přímo po volbě? Určitě odpovědnost, to je to nejdůležitější. Samozřejmě mám i radost a jsem i rád, že k té obměně ve vedení města nedošlo k nikterak výrazné, takže budeme moc pokračovat v těch věcech, které jsme si naplánovali a které připravujeme. Myslím si, že to nejdůležitější je, aby za ty 4 roky, kdy skončí volební období, aby občané města byli spokojeni s tím, co se nám podařilo. To je asi takovým největším cílem. Určitě jsou to některé nové akce, dále jsou to i akce, které máme rozpracované, jak už je to Smetanovo náměstí. Chceme se dál věnovat staré radnici, která si určitě zaslouží, aby byla celá zrekonstruována. Máme i dluh, tím je cyklostezka do Perknova, takže to je další věc, kterou chceme realizovat. Možná ještě jeden parkoviště u Smuteční obřadní síně, to považuji taky osobně za velmi důležité. A je tady celá další řada projektů, které si určitě zaslouží, aby naše město mělo občané mohli užívat. 16 zastupitelských hlasů poslalo do křesla místostarosty opět Čeňka Júzla z KDU-ČSL a dříve uvolněného radního Libora Honzárka z TOP 09. Novou členkou vedení města a místostarostkou se ziskem 17 hlasů stala zástupkyně ČSSD Ivana Mojžišková. Pocity byly smíšené, protože jsme čekali menší provokace z řad komunistické strany, samozřejmě přišly. Byla jsem ráda, že jsem dostala ten počet hlasů, který jsem dostala, že jsem teda byla zvolená. Tím bych řekla, v tuto chvíli jsem opravdu připravená pracovat pro všechny občany města bez ohledu na politickou příslušnost a opozici, koalici a prostě všechno možné. Máte už teď nějaký cíl, kterého byste chtěla za ty 4 roky, co tady budete dosáhnout? Mým cílem je, aby zůstalo zachované školství v Havlíčkově v tom rozsahu, jaký je. A naopak bych ho chtěla o trošičku ještě i rozšířit. Chci sem přivést konzultační středisko vysoké školy, protože Havlíčkův Brod patří mezi města, která nemají vysokou školu a kraj Vysočina je jediným krajem v republice, který vzdělává studenty pouze v bakalářském oboru. A tím, že studuji Českou zemědělskou univerzitu, tak vím, že mají několik konzultačních středisek i v městech, které jsou menšího rozsahu než je Havlíčkův Brod, tak bych sem chtěla přivést konzultační středisko České zemědělské univerzity.
Pro ty, co nevědí, co je konzultační středisko, tak je to vlastně celoživotní vzdělávání dospělých osob. Jsou to vlastně občané, kteří mají maturitu, tak se mohou dál vzdělávat. Nejdříve probíhá bakalářský obor, který je v 6 semestrech a pak je dál navazující magisterský, který probíhá ve 4 semestrech. To znamená, že pokud ty studenti tyhle ty semestry, je to vlastně 10 semestrů, absolvují, tak mohou skončit buď to po těch 3 letech s titulem bakalář a po těch dalších 2 letech s titulem inženýr. V 7členné radě města Havlíčkův Brod nadále zasednou Zbyněk Stejskal z ODS, Ivan Kuželka, zástupce nezávislých broďáků a Tomáš Herman z uskupení Společně za Brod. Nově zvolená rada města Havlíčkův Brod se sejde v pondělí 11. listopadu. Zastupitelstvo bude poprvé řádně jednat o 14 dní později. Veletrh zdraví a sociálních služeb se po čtvrté vrátil do prostor kulturního domu Ostrov. Město Havlíčkův Brod ho pořádá ve spolupráci s Centrem pro zdravotně postižené kraje Vysočina a sjednocenou organizací nevidomých a slabozrakých. Jsem rád, že to, že se nám daří tu tradici zachovat, že každý rok veletrh se koná a zatím zájem vystavovatelů má spíše stoupající tendenci. Letos máme opět vystavovatelů více než loni, celkem je to 47 vystavovatelů. I rozsah nabízených výrobků či služeb se každoročně rozšiřuje. Řekl bych, že i škála toho, co je nabízeno, tak letos je velmi, velmi rozmanitá. A v podstatě lidi, kteří mají jakékoliv obtíže, ať už sami, nebo jejich třeba rodinní příslušníci, starají se o babičku, starají se o nějaké třeba nemocné dítě nebo něco takového, tak rozhodně tady získají maximum informací o tom, co je právě dostupného na trhu. A nejenom informací, ale prostě můžou si všechny ty pomůcky, které ulehčují život, přímo v praxi vyzkoušet. A nejen jim byla celá tato akce určena. Dali se zde koupit i výrobky schráněných dílen. V rámci letošního ročníku veletrhu proběhla i dotazníková anketa na téma sociální služby ve městě. Jaké sociální služby využívají, jestli jim v té oblasti něco chybí, jestli jsou spokojení nebo ne. A zároveň jsme se v takovém stručném dotazníčku ptali i na cokoliv, co prostě chtějí říct na k činnosti města a k tomu, co se jim ve městě líbí nebo nelíbí, protože se domníváme, že taková zpětná vazba je důležitá. Je to vlastně součást toho našeho střednědobého naplňování střednědobého plánu sociálních služeb. Podobnou anketu chce radnice provést ještě jednou. To zjišťování potřeb budeme v něm pokračovat i na další akci nejbližší, což jsou trhy řemesel. A poté bychom chtěli udělat nějaké celkové vyhodnocení právě toho, co nám lidé v těch krátkých dotazníčcích sdělili. Součástí veletrhu byl i bohatý doprovodný program. Ten zahrnoval představování jednotlivých sociálních služeb ve městě. Pro příchozí si připravili vystoupení i děti z mateřské školky Korálky a svou šikovnost předvedli i slepečtí vodící psy. Závěrem dnešního vysílání bychom vás rádi pozvali na tradiční svatomartinský lampionový průvod. Pořádá ho Mateřské centrum Zvoneček za podpory města Havlíčkův Brod, a to v sobotu 8. listopadu od 17 hodin. Zahájení proběhne legendou o svatém Martinovi u dřevěného hradu v parku Budoucnost. Mějte hezký zbytek týdne a příště u vašich obrazovek na viděnou.